Co všechno v dnešním díle uvidíte? Jdem k té lodi? Co tam je? Silverfish. Čau, tady tady je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u druhého dílu naší série tady na opuštěném ostrově. A co v dnešním díle budeme dělat, Lenny? Tak půjdeme prozkoumat ještě nějakou tu loď a nějaké úkoly. Tak, čo já si pouštím stopky, dneska máme pořád čtvrtek, 19. ledna, je půl pátý odpoledne, ten minulý díl jsme dotočili před cirka 3/4 hodinou, tak jo, stopky běží a no, takhle jdeme nějaký ty lodě. Nebo kam jdeme teďka teda? Já bych vytěžil tady ty šutry. Aha, kdež? No, nebo to ještě na pláži byly jedny. Máme takhle vzadu jsou. A ještě na tu loď půjdeme, já jsem ji celou neprozkoumal. Co tam ještě? Že co? Co tam ještě? No tam bylo ještě jedno patro, já jsem tam nebyl všude, jenom jednu truhlu. Jsem zebral, víš? Je tak. Počkej. Ještě skopnu tyhle ty. No, tady jsou sleby v háji. Tak. Už tak nějak zkus navíc nahoru. To je zase krka už je v háji. To já chtěl, aby tohle přestalo pršet už. Už mi to vadí. Počkej, jak vlastně budeme udržovat ten oheň? Když nemůžeme do pekla, aby jsme našli pro netherrack. Flint and steel nás stačí. No dobře, to tu budeme furt zapalovat do kolečka. No, asi jo. Ty vole, víš kolik těch flint and steel budeme potřebovat? Je hrozná blbost tohleto. To mě to zajímalo, kde tam ještě teda něco máš. Když si myslíš, že ten spodek taky já jsem dole byl. A i tam jsem byl. Ach jo. A tak tam jsou furnejsky, víš o tom. Kde? Dole. Tam nic nebylo, tam byl akorát truhla s tím kompasem. No ale tam jsou furnejsky. Pokud jsi nevšimnul. No to jsem teda fakt nevšiml. Jaká hlavně ty klodí. Na ty jedna devítkový lodě. Tohle je hrozný. Nezatáčí to, nebrzdí to. Potřebu krumpač a půjdu vytěžit ty dvě pece. OK. Tady tu svědí bych nejradši zabil. Nebo zabije ona mě ještě. Již někam, tvoro mizerná. Tak, ještě se uklidíme, co tu ještě? 18.5, no. Ty jo, postel se nemůžeme udělat, no co my vlastně tady na tom můžeme? Nic?
Nic nemůžem. Kam jdeš? Na další loď. Tako čekej na mě, tyjo. Nic neřekneš. Tak já to mám vědět. No. Víš co, čekaj na mě? No, tak, dole je truhla, tak už tam byl. Proč umíráš? A Maria. Co je? Proč asi, když mě ten blbý Guardian chytá? No, super. Hypotermia, takže proč Guardian? Já ti seberu věci. Zůstaň tam, já ti ty věci seberu. Na co, když tam byly ještě další věci? Taky tady dole. Druhá, mám kůži. Co to ještě? Tady je taky druhá, hele mám CDčko. Tady ještě něco, hele tady je ta druhá, co v ní je? Nic. Ještě něco? Insect tam byl. Já? Tady nějaký blok, bylo asi dřevo, nevím. No tak můžeme jít, hele. Moje loď? A tam je normální další loď. Tak se jdeme podívat ještě k tý lodi? Mhm. Tashmate. On mě takhle ukradne loď, nejdřív si o mě rozbije a pak si ještě ukradne, ach jo. Či jo, co mám za to, že jsem musel brát ty věci, já jsem mu tam měl nechat. No, a jíka chcípnu já. Čtyři gold nuggety. No. CDčko. Au, chcípnu. A... Oj. Noční vidění. Jak noční vidění? No, Elik. Na noční vidění. Je ta. Tak to řeknu. Však říkám noční vidění. Že je cokoliv. Cípnu, jsem na ostrově. Cípnu. Cíp jsem. Ach jo. A se že se nemůžeme udělat postele. A je to spawnování pod tou vodou, mě tak... A ještě ho nevidím. Tak čekej. Když jsi na ten ostrov. Víš? Píče. Tu jsme byli, tu je další loď, tady je další loď. Tady je další loď. Tady je další loď. Každý ostrov. A já jsem doma teďkom. Já už tam plavu. A já ten dnešní nehorázně vadí. Tam je další loď. No, bylo jich tady hodně, já vím. Tady je další loď a tam další loď a to by mělo být tam tím směrem. Já, ty jsi ty věci sebral, jo? Jo. Dobře. Jo. Hele, tuhle písničku znám. Kde je ten druhý CDčko? Aha. Lenny. Co? To CDčko? Druhý. Byly dvě. Já jsem měl zelený ještě. Tak to jsme vytěžili. A počkat. Co? Tady loď, tam jsme nebyli. Takže tam dám loďe. Dan. Či já nikdy zase seš? Já jsem na našem ostrově. To mě to nejímal kde, já jsem tady teďka v boudičce. Nevidím tě. Šmaré tam. Seš?
Za ani hod nemůžu udělat, to je skvělý. Ne, a tady to je nedokonalý, no, konečně. Prostě se ani nemůžeš vyspát, furt se budem spawnovat tamhle pod tou vodou. Dobce. Tahle mapa by ještě potřeba trošku upravit. Kde ti to řeknu? Třeba by ještě malinko upravit tahle mapa. Tak. Nebo ten další strom tu. Proč jsi se zabil? Haló? Bo jsem asi umíral. Tak, konečně vychází slunce. Tak. Kde? Co je? Já jsem se někam objevil. Je. A kde jsi? Na nějaké lodi. Na nějaké lodi? Blazerot. A je celá. String. Tak čekej na mě. Já jsem k tobě hnedka portnu. Vidíš? P. Gora. Ani. Bum. Tak. Kde pak seš? To je, kde to jsme? No, tady je loď. Lodička. No, se bere. Co je tohle? Nemůže ty dveře? Pany. Jestli chceš. Tak můžu se hodit. Je tam něco dole zajímavého? Furnace. Co to je? Co to je? Jukebox. Kde to jsme? No nevím. Mě to tu portlo. Tak tam máš soudanice, ne? My jsme kousek od našeho. My jsme prakticky přes ostrov. A jak přes ostrov? My jsme na dalším ostrově. Jo? Tady jsme to vybrali, tady jsme to vybrali. Tu je loď. Tu je loď. Tady je na ostrově, tu je ne. Potom se mi generují další dva ostrovy. A to myslím tam tím směrem a tam tím směrem. Tak kam dřív? Hele, králík. Králici. A tu ten ostrov je velký docela. Aha. Je velký. No tu králici. Ale zneužívat toho nebudu, takže já si chci jenom na čistý ostrovy, víš? Jo. Káš, chci se taky podívat, jo, my se tady portujeme. A hodně písku, a kaktus si máme vzít? Mně to jenom. Čekej, ale teda. Kaktus, tohle vajíčko, to se taky bere. Co je nějaký? Čekej na tom ostrově, já si ho chci potom prohlídnout, jo? Žádný ostrov není. Nebo je? Že by? Aha. Je tamhle je. Před náma. Kam jdeš? Jsem se portl na ostrov. To jsou dva dokonce, takový menší vedle sebe. Tři? Tři ostrovy. Ale počkej, tamhle jsou, mrkve. Ne, já nic nechci brát, já se chci jenom... A já jo. Když už to tu je, tak proč to nevzít? Tuk. No dobré, ale tak to je potom podvadění, že se furt portuju a nedoplavím tam, že? Zde bychom tady jednou přišli, jak? Zpozdě už to stejně mám u sebe. Bambus beru, co bude hodit? Tak máme 9 mrkví, dobré. Zde bychom to časem získali.
Kde pak si teďka? Loď. Ať nemusíme kraftit, co je tady. Nic, už to vybral. To bylo hodně dlouho trvat. Tady druhé nic nebylo. A co tam potom bude ještě další nehexit? Je tu dost lodí, takže máme co dělat. Jo. Takže já se teleportnu domů. Ale Karo taky. Dělej, dobrý, já jsem přežil. Jo? Jo? Tak si připrav port, abys mě portl. Počkej, já se musím vykopat. Jo, dobrý, tak počkej. Dobrý. Co já, kam se nás to zase portnu? Ach jo. Ještě jsem zareagoval. Se 2,5 HPčka, jsem to přežil. Kámo, měli jsme to těsný. Tak. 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 Sem dám strom, sem dám strom. Třebujeme stromy tak. Tak, dobré. Mám nedrvart. Jo. To nie, čeho budeme pěstovat, když se nedostaneme do nedru. Tak co máme nedrvart? Nevím, tak to může být v těch lodích, chápeš? Ještě tady by měl být... ten... možná tady. To nic nedám. Tu jsme byli, tu jsme byli, to tu je vybrané, tady ta loď. Tuto je vybrané, tady ta loď. Tam by něco mohlo být. Tak. Tady ta loď a tady ta loď. Já jsem udělal double chestu. Tak, jeden, dva, tři... Tak, dobré. Pět. Pět lodí, co na ní jsou prozkoumané a ještě možná okolí. Takže já bych zkusil udělat... make a fire. Potřebujeme... Flint and steel. A netherrack. A doufám, že mám neschozí barák. Já mám Graver, takže... Jo, mám flint. Ještě steel. To už bude trošku problém. No, jenom na iron získat. No však jo. Jsme navštívili tolik lodí a ještě... Mám tři ty, takže... Co tři? Flint. A můžete obrátit ty bloky z nedru v tom? Ne, nedr tu nefunguje. A já jsem tam bloky z něj, jako v těch lodích. Nevím, jako já jsem to nehrál, tu mapu. No, vybral jsi si, tak jsem myslel, že o tom tam něco víš. Jako vím, co se tu dělá, ale ne, že jako úplně jako... Nic neslyším. Na CDčko. A jak? Klikneš na to pravým. No klikám, to jenom jde melodie. To mi jde to CDčko dát? Ne. No to fakt, takhle co nám dá potom CDčka, to mě zajímalo. V případě, hele tam je loď, ale z půlky na hladině. Já vím, ale tak nebudem všechno to, ne. Ale tam za nějaký kopcovitý ostrov, ty jo. Zajímavý. No. Ale, kolik máš na tom krumpáči ještě? Dost. Pravděpodobně dvakrát. Jak jsem umíral, tak ještě jednou. Jak jsem umíral, tak mi zůstaly 2,5 HPčka. Tak, teďka doufám, že tady nebude zase nějaká debilní ryba. Jdem k tý lodi? Co tam je?
Silverfish. Kolik ti ubral? Srdíčko a půl. No, to dá ještě. Tak jo. Takže se dá půlhodinový díl? Tohleto? No. No tak nemusí být půl hodiny, může být kratší, že? No tak já můžu, už máme zase natočeno 20 minut, tak. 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 Já tuhle hudbu miluju. Tak. Celkrát se tady ten strom hrozně mě tady irituje. Kde je tam moje sekirka? Skoro zničená už. Už asi zničil. No to je jedno. Počka, tady to můžu vyhodit. Sakra vedle. Naplýtvej ty vajíčka, jo? Co bysme hodili? Mohli bychom to tu zarovnat ten terén. OK. Takže ale neříká zarovnat terén. No nebo tam je ta džura, víš, jak tak nakopat si bloky a... Tady tu džuru chci zaházet, víš. Tak. Tak. A ještě tady ty tři bloky. Tak. Hop. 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 Glass bottle. Hele, můžeme mít tu vodu teda už. To je dobré. Tak si zkouším. A zrovna ani můžu říct z moře, ne? Nevadí to. No, nevím, jsem si tam tež vzal. Tady ty už máš? Ne, jako já jsem se už to napil. Já to zkusím. No, dobré. Aspoň už nebude to blbý kopání. Ale zrovna vyrostl strom. Tak. Night. Aha, to je water breathing dokonce ještě. No, prkličky. Já bych potřeboval nějak získat kyblík, aby jsme mohli už udělat nějakou farmu provizorně, aby jsme měli nějaký svý, co stále zdroj jídla. Tak. Přístřešek se tu rysuje dobře. A, chceš ještě něco nakopat? Není sekera. Jsou tři šutry, takže si můžeš udělat sekirku. Počkej, já ti ještě něco hodím, pust. Musím ještě mohlo hodit, že tři, kde jsou ty šutry, je tady. Tak, jak já si udělám sekirku, zase je noc, klasika. Tak, mám kamennou sekeru. Ťuk, kde něco mám kopat. Ty torčky vypadají pěkně. Které torčky? Fakt takový exotický, pěkný. Je. Krám přemýšlím, jak teda potom budeme získávat šutry. Bude sranda. Tak. Něco říká o plýtvání. Ty jsi vlastně ještě nevěděl, jak jsem dodělal tu rozhlednu, co? Survivalu. Ne, to jsi, doufám, že jsi neskazil. Ale... Nejsem ty. Ne, jako doufám, že jsi dodělal jenom to, co jsi měl. Možná. Aha, takže... Co? Jsi tam něco dodělal, že? Víc, než jsem chtěl.
Našel jsem tam tu ceruku, co zdává na tu střechu. Tu jsem našel. No. Když jsem dělal střechu. Nebo já jsem tam měl v plánech ještě něco, víš, tak jestli jsi tam něco co postavil. Co jsi měl v plánu? No vidíš, to až... Ne, no, tak mi řekni, pak... co jsi tam postavil ty. No to jsi řekl. No a pak se divíš, že jsi tam prostě něco postavil, že ti zkazím plán, když nic neřekneš, tak jak já to mám vědět. Já neumím číst myšlenky. Ne, tak já tam všechno něco... uvidíš, no a pak se divíš, že udělám něco, co ti nesedí. Tak já to nechci říkat ve videu. No mi to říkáš ani za kamerou. Co chceš? Vážně, když jsi naposledy něco řekl. Už je ohýnek. Jo? Mhm. Už máš železo? Tady. Jo, se pojď podívat. Kdo to sebral? No tady. Kde? No pojď domů. Mě zajímalo, kdy jsi sebral železo. No, tak máme ohýnek. Aha, to asi nehřeje, co? No. Ale tady jsem tě natěžil skoro tak dřevák. Co tam? A nápad, až už je to až tak kompletní. Hele, oni dokonce plánou i v tom inventáři. Tak, ať to je kompletní. Bum. No ještě něco nakácet. Ještě se bude hodit. Tak. No, tak. Ani tak máme 26 minut, čili asi pomaličku doděláš a se to ukončíme, ne? Mhm. Jaká ty on tady ty stromy ještě? No tady, tak lidi, doufám, že se nám tady ta série bude líbit. Tam máme dva díly, nekolik myslím, že to tak budeme mít dílu. Ani, než to dokončíme. 1, 2, 3. Kolika díl nám bude toho série? Nevím, možná 15, 10, uvidí. Podle toho, jak všechno projdem, úkoly, jak rychle stihnem. A až dokončíme úkoly, tak bude konec? Asi jo. OK. Když se to lidi sešali. A pak, co jsme dokončili ty úkoly, tak bychom vždycky ten papír z toho mohli vyhodit, aby jsme vždycky v té druhé věděli, kolik nám to ještě zbývá, co ty na to. Mhm. Že prostě ten papír zahodíme a necháme, aby se respawnul. Tak. Můžeme ještě něco třeba vyhodit teďka? Co tu je? Byl shelter. Ten osm už můžu vyhodit, ne? Asi jo. Takže, co to je? Make fire. To ještě ne. Make charcoal. Charcoal? No. Tak to jsem zrobil. Dobré. Craft grass bottle. Craftili jsme ji? Ne, já jsem ji našel. Tak to asi nechám ještě. Make wheat farm, kyblík. Craft boat můžu. Melony nemáme. Potato nemáme. No. Keroty máme, ale ještě nemáme farmu. Nic. Sugarcane farm. Sugarcane mám. Jo, tak je zasázej. Počkej, než jo. Sugarcane můžu vyhodit. Craft jukebox. No a ještě tady na hýce důmy z disku máme dva. Kleje, kde máme získat kleje, ty vole? Doky. Ježiši. No, ale víš co, už můžu vyhodit 4 úkoly, chceš se podívat? Hoď to kysik do vody. Tak kam myslíš, že jdu? Díváš se? 1, 2, 3 a 4. Hotovo. Takže zvládli jsme 4 z kolika? Kolik jich je? 20? 26. Tak už tak máme. No. Máme 6 nuleny.
Šestinu za dva díly, to jde, ne? Jo. Se to tu rysuje, co? Aha. Je. A už by zhořel, už by zhořel. Tak já to jsem ti další dřevo. Je, teď jsem to asi přehnal s těma... S lebama? No. A tak vždycky se hodí. Mhm. Tak. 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 Plně to nějak takhle, bum. Ježmarja, ty jsi to tu fakt dal. Bum, tak. Ej, co tady ty dveře nestojí, tak mimo. Já jsem je tam dal ze srandy. No, teď už tam nejsou ze srandy, teď už tam jsou oprávněně. A kolik jen z toho ještě mě zůstává půlka, ty sekirky kamenný. Tak, nemáš řízeň? Nemám, ale využil bych toho. Ano, jsem napí, protože já mám. Tak. Koukám, že papíry se ještě respawnuly, to je jedno. Tak. A už nemám řízeň. Hihihi. Tak. Na čeho jsi chtěl využít? Aha, schody. Počkej. Není to jednodušší. Yeah. Máme schodišťátko, krása. Pak dostaneme ploty ještě sem na zbytek, počkej. To že jsme ještě možná mohli udělat, kolik her jsou ploty. Ale 20, to je možná, no to asi nevíde, ale něco určitě uděláme. Tak. Ještě bych potřeboval dva schody. Dřeva je dost. 4, hej, ono to nevíde, škoda. Tak dřeva je dost. Dva ploty potřebuju. Ale mi to vykraftí 3. To je na prd. Tak počka, tak jinak. Tak. No. 6. Nice, vyšlo mě to, hej. Máme ploty. Tak, cedulky. Potřebuji, aby si něco zničil. Mám akorát sekirku, nemáš ty cedulky. Tohle? Tam, dole, no. Tak. Máme to, co bychom tady po každý začínali? A ještě nám zůstalo půsta kusurovýho, hra, jdu zasázet tady ty dva saplingy, ono se to bude hodit to dřevo. Dřevo tady bude asi nejpoužívanější matroš, když nemáme nic jinýho. Tak, dobré. Můžu sprintovat, už jsem se to odnaučil, tak. Tak ledy, tak to máme přes 30 minut, ukončíme to? Tak kde to chceš ukončit? Zahrajeme posvězení, co jsi udělal? Časem jsem to možná tady ty schody ještě obložil blokama, to schodiště. Dřevěnej, má víš co. Můžem? Můžem. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlídnutí. Doufáme, že se vám video líbilo, pokud to zapomeňte ohodnotit. A když se další hodnocení přečteme. Dneska jsme to udělali celkem dost, prošli jsme tady nějaký lodě. No spíš hodně se naportoval. A... No, potom jsme vlastně, co jsme udělali. No, tady, tady udělal tady ten přístřešek, já jsem mu natěžil na to nějaký dřevo. Tamhle vidíte, že jsme máme celkem 4 úkoly ve vodě, takže splnili jsme už 4 úkoly ze 26, takže máme šestinu. Prostě mám tady krásné stromečky a co máš plánu na příští díl? No, tak chtěl bych asi sehnat mimo, zkusit sehnat ten, to železo, ať můžeme udělat to, oheň v dalším díle. No. No a ještě nějaké úkoly, takže asi bychom šli na průzkum. Jo, tak jo. A já zase někdy u příštího dílu, ale nekoukej na mě. Ahoj. Čau.